Lidé začínají mít větší a větší zájem právě už z hlediska toho, že to tělo jim vypovídá službu a v čím dál tím mladším věku. To znamená, že začínají být víc nemocní, mají více pohybové problémy a neposledním řadě psychické problémy. Tak jako psycholog si uvědomuju, že tělo se spojuje s duchem, ale a jak jíme, tak v podstatě i myslíme. Tak jak se říká, že z čeho je naše krev, tak z toho i plynou naše myšlenky. I yoga je věda, je to cesta a věda se dnes už spojuje právě s tím východním myšlením, což krásně dokládá například kvantová fyzika, kdy se popisuje Bůh jako energie. To znamená, že i v józe pracujeme s energií, která koluje v našem těle a můžeme ji řídit například dýcháním, ale samozřejmě i výživou, v jakém prostředí se nacházíme, jakými lidmi se obklopujeme. A i náš mozek pracuje na základě určitých vibrací, frekvencí, takže vše je energie. Yoga je cesta, je to cesta na celý život a je to spíš směr, kterým se člověk vydá a cítí ho srdcem. To znamená, baví ho to a poznává sám sebe skrze, ať jsou to asany neboli pozice, změnou třeba výživového režimu, změnou i prostředí. Yoga je opravdu věda. Ano, i energie se už dneska dá změřit, takže je to i vědecky jaksi měřitelné, není to výmysl ezoterických nějakých mágů nebo léčitelů. A energie je v podstatě všechno, je to všechno, co je kolem nás. I hmota je energie, za vším se ukrývá tajemství něčí energie. Někdo něco stvořil, byla tam vynaložena určitá energie, určitá síla, a co se měli bylo v kvantové fyzice a říkají to i jogínští učenci a další mistrové, prostě myšlenka je energie a myšlenka je rychlejší než rychlost světla. Maria Mater, říká se, že i Ježíš využíval metody jogy. A rozhodně yoga spojuje naopak všechny náboženství, že se neříká, že yoga je nějaký kultovní směr, ale naopak je to cesta pro všechny. Každý člověk je jedinečný, má své talenty, má svůj život a může nabídnout společnosti své dary pouze jenom, když otevře své srdce, najde svého Boha ve svém vlastním srdci. Takže bych řekla, že i yoga toto dokáže, že nalezneme odpověď sami v sobě. Neřekla bych, že jsem člověk, který vyznává nějakým způsobem jogu stoprocentně, spíš si z ní vybírám, co je možné v západním světě. Čili já si spíš vybírám to, co se dá s východem a západem spojit. Tak už jak i mnoho terapeutů spojilo východní a západní třeba psychoterapii a vybírají si a propojují to, propojují medicínu východní a západní, což je ideální stav. Protože klasická medicína je úžasná, když se spojí s východními možnostmi léčby, tak je to ta nejlepší kombinace. Teď se nacházíme v horském hotelu Antarik, v příjemném místě, meditačním místě, které je takovou oázou klidu a kde často pořádám víkendy pro veřejnost i pro děti. Je tady více času na to, abychom pochopili, že jsou jiné cesty k relaxaci a že můžeme na chvilinku z toho materialistického světa chaosu a systému, kde musíme všichni pracovat a nějakým způsobem zase přežít, na chvilinku poslouchali zvuky té přírody, našli možná i svoji nějakou techniku nebo nějaký svůj směr, protože nás je tady víc jako terapeutů a každý
pracujeme jinak. Někdo maluje, někdo zpívá, někdo hraje na nějaké nástroje, další masíruje, léčí dotekem. Každý si může najít prostě něco pro sebe a začít přemýšlet v tichu a mimo město nebo mimo ten ruch, o čem ten život je. Co mne za poslední rok nejvíce oslovilo, je, že jsem začala vnímat zvuky jako něco, co nám velmi ovlivňuje život. Mě oslovila kamarádka, která přijela z Indie a zpívala mantry, zpívali jsme v čajovnách a začala jsem to vnímat jako velmi příjemné, že jsou taky rozdíly mezi různými zvuky, že je muzika destruktivní nebo tóny jsou destruktivní a naopak jsou zvuky a tóny, které nám ovlivní naopak blahodárně ten organismus, cítíme se klidnější, sklidňují nás a co jsem vypozorovala a toto téma je už tady velmi dlouho, to znamená muzikoterapie, slovo muzikoterapie, léčení zvuky, léčením vlastním hlasem, léčení různými nástroji a to mě spojilo zase to studium, jak nám ovlivňuje naše hlava neboli mysl, celé to tělo, protože náš mozek funguje na základě nějakých frekvencí, alfa, beta, alfa, delta, theta. A tyto zvuky nám nastolují jaksi nějaký harmonický koloběh toho života. Čili se i zjistilo na základě vědeckých výzkumů, kde se měřily orgány, různé prostě pochody v těle, kdy už na to existuje technika, když se hraje dobře zvolená hudba nebo nějaký zvuk, tak se naše orgány vlastně harmonizují a léčí. Tak děti tady nejsou náhodou. Myslíme si, že my vychováváme děti, ale bývá to naopak. Děti vychovávají nás a jsou jakýmsi darem, které ukazují právě ten náš vnitřní svět. Ať už se rodí do jakékoliv rodiny, není to náhodou a to, když začne být například dítě dnes nemocné, což bývá velmi častým projevem, dítě je alergické, říká se, že každé druhé dítě je dneska alergické na něco a není to spojeno jenom se stravou, ale děti jsou už alergické na ten náš život, na ten náš svět, který je plný různých jaksi zábav. Lidé začínají prostě se zahlcovat různými zábavami, ale svým způsobem nejsou šťastní. My už jsme dospělí, už jsme trošku pokažení, ale když pomůžeme těm dětem to změnit, tu vlastní změnu, proto jsme na tom víkendu tady, tak jim pomůžeme, aby oni mohli být sami sebou. Musím sama sebe znát, vědět, které mám dovednosti, schopnosti, ale i nedokonalosti. Každý je máme a s tím se učíme pracovat. A mohu nabídnout těm lidem to samé, že já jsem tu cestu našla a když budete dělat určité zásady, kde máte to svoje srdce a radost, tak se můžete najít a můžete ten život mít šťastnější. Protože člověk, pokud sám není šťastný, nemůže to štěstí a tu radost roznést dál.